Čus, šuflíka, a dneska už šuflíku z našeho Robloxu Smaky. Čusík. A dneska tu, jak si můžete všimnout, máme zase Jeep Obi, tentokrát trojku, jo. A je to teda někde ve, jako v poušti? Vypadá to tak, nějaký kanion. No, jako vypadá to velmi zajímavě, abych se přiznal. A musím říct, že se na to docela dost těším. Já se ještě mám na začátek podívat, mám zaplý zvuky, já jsem si říkal, že asi zvuky zaplý nemám, ale je to v pohodě. Jenom, jo, já to mám málo nahlas, tak pak jedem. Okej. Okay. Vypadá to na začátek, že to nebude zase zas tak až těžký, jako jsme měli ty předchozí. Jo, to je pravda, ale teda, je dobře. Ale jako uvidíme jako ty ostatní, jako to, jak to dál bude pokračovat. Tady už máme kaktusy. No ale lidi, samozřejmě, pokud by se vám tohoto videjko líbilo, tak už hoďte like, jak to znáte. Když to bude 800 likeů, jako vždycky, jak to bude fakt skvělý. A Maki, projížděla jsi skrz ty barely nebo tamto? Skrz ty barely. No, já to zkusím radši tady tudy, nikdy nevíte. No, a samozřejmě ti pojďte se dole na členství, protože jak to znáte, když prostě si koupíte nějaké to členství, tak většinou to dopadá, takže se vás třeba přidáme v Robloxu, takže asi tak. Nice. Kudy pojedem teďka? Uí, dobrý, já jsem to přijel, tak počkej, ještě, už jsem skoro tam. Chvilku. Dobře, tak já ti udělám prostor. Dobrý. Kudy chceš jet? To já nevím. Tady je víc cest. No. Já vůbec tak nevím. Tak pojedeš nahoru, já jedu tudy. Já mám jít nahoru? No, teď já pojedu taky pak nahoru. No dobře no, tak jeď tam tudy a já jedu nahoru, jo. Když počkej, já mám možný maky, že já tam ani nevědu. No, je možný, jo. Že já tudy nevědu. Jsem tam. Jo, vědu, dobrý. Tak to je hustý, že máme každý jakoby jinou cestu takhle. To je zajímavý. Hele, otoč to, tak. A jeď. Mhm, dobře, tak já už se buknu. Dobrý, fuj. Jo, já je to teďko jaký musel jít teda nahoru. Ne. Dobrý, jsem tam, jsem vejš. Zastav, tak otoč to. Je hustý, jak můžete otáčet to auto takhle prostě na straně úplně, nebo chápem se prostě, no. A to je dobře právě. Jo, je. Teda jako je to nereálné, ale líp se s tím pak manipuluje. Jo. Ne, Maki! Oh, já tě viděla. To si děláš legraci, což já teďko budu dělat celý znova. Ne! Jo. Já nejsem na checkpointu, že jo? Ježišmar... dobře. Jedem dál. Mám to. Vážně. Nebo takhle čekám na tebe tady, vidíš mě? Jo, vidím. Mě teďko odpadl díky kaktusu, mě odpadl kus auta, víš? Hele, tak já pojedu možná... Jak jsi jela ty? Ne, to je mnohem zdlouhavější. Tady máš jenom dvakrát nahoru, což tam musíš. Přes vodu, jednou nahoru, jednou nahoru, jednou nahoru. Je to mnohem delší. Ne! Než... Jeď po staru. Tohle to bude velmi těžké. Ušetříš si vlastně jakoby cestu přes vodu. Já jsem ale Maki nikam nejel. Jako já jsem jenom vyjel nahoru, víš? Jel jsi moc rychle. Čekej, nemůžu to přeskočit. To bylo celkem srandovní, kdybych to mohl přeskočit. Aha, schválně. Uii, ne, nemůžu, nejde to. Sakra! Ty kaktusy mi ničej auto. Možná proto tam jsou. No možná. A ty už jdeš dál? No jasně, já se chci dostat přes to, kde jsi ty spadnul. Ty jako na mě nečekáš? Já se zatím srovnávám. Aj naby. Čekej, tudy a jedeme hodu. Pojď. Pax. Ne, to dáš, ti věřím. Dobrý, teď se otoč a jen přes tohleto přejedem. Věď tam, kámo, ti říkám, věď tam. Můžeš mi říct, jak mám vyjet jako tohle, kde se ty spadnul? Ha, dobrý. Kde jsi tam? No, tam jsem přesně spadl, no. Tak to jsem o tebe zvědavý, jestli to dáš. Ale věřím ti. Ne, já jsem Bože můj. Lidi, tohleto je fakt pain dneska, abych se přiznal, tohleto je docela těžký obíčko. Schválně si ho vyzkoušejte, je to prostě Jeep Obi akorát v poušti, takže to určitě najdete, dobrý. Nebude to žádný problém podle mě na to, aby se to nenašli. Pojď, musíš vjet nahoru. Ne, já prostě nahoru Maki nevědu. Já jsem dneska na to nějaký levej. Ty vago, mě to tam taky nejde. A protože jsem takový mrňák.
Je to hrozně mrňavý, no, ale je to těžký jak sviň. Vrať se! Maki, já jsem se zase seknul. Ne. Možná, mám to! Máš to? Děláš si legraci ze mě. Já se nemůžu furt přes tohleto dostat. Prosím. A teďka upřímně nevím, jo, já mám si mě tudy. Sám mě říkám, jak jsem se přes tohleto dostal předtím, ty krásu, když mi to teďko vůbec nejde. To je šílený. No tak, hele, otoč to, tak, stůj. Teď se otoč, tak, otoč to ještě, ne, stůj. Musíš pomalu, musíš jakoby málo plynu. No já vím, ale já právě vždycky dávám hrozně moc, no. No, já vím, to je super. Ještě. Tak, super, hele, jsem tady. Popojď si, tak, sakra, hele, počkej, dozadu. No, ale, už, nikam jsem nespadl, to je důležitý, aha. To je důležitý. No zatím. Tak, tudy. Otočit. Popojeď. Otočit. Ne. Prosím, Maki! Pojď mě pošťouchnout! Šťouchnout? Já jsem sjel ještě víc. Ježišmá, ta hra mě nemá ráda. Výjimečně. Tohle by mi jakože ne, že jakoby, že by mi šlo, ale jsem na tom líp než Venda. Což je u mě plus. Jsi na tom daleko líp jak já. Ale tak věď tam! No, sláva. Tak. Věď. Nebo ještě spadneš stejně. Maki. To nesmíš říkat. Nespím nebo nemůžu? Nesmíš. Ale můžu. Hele. Ne. Ale jo. Jaj. Počkej, ale kam teď? No sem za mnou. To je všechno? Ne. Jo, pozor, tady takhle sjedem dolů. Jo, a víš proč? Protože musíme vyjet sem nahoru. Jo, hele, tak pomalu. Uíj, dobrý. A jeď vět to. Aha, myslím, že tu nějaký větší kopec. Já taky. Tak nic. Bacha na ty krátery. A jo. Ale nechci nic říkat, ale jako kde je ten checkpoint? Mi to docela jako tady už podle mě žádný není. Ty vole. On tady má být checkpoint. Já jedu od začátku. Stopro. Aha. Ano, jak máš přes to jedu před? Od začátku. Přijel jsem to. Ty vole, já si toho nevšiml. Jo, Maki, checkpoint je tady. To si děláš prdel. Ne. Chcipni! Tady je checkpoint, počkej. Jo, vidíš to? Ne, nevidím. Jsem tady nahoře napravo v checkpoint týmu. Okej, okay, tak já se tam dostanu, dej mi chvíli. Dobře, počkáme na Maki. Maki, to dáš, máš to! Tohle je checkpoint? Stačí vyskočit. A jsi tady nahoře. Paráda! Dobrý, dali jsme to oba dva, jsme jedni na checkpointu. Jdeme dál! Jsi na to připravena? To ne. Já si taky bylo myslím. To velmi náročné. Ale na šestí dělal jsem to hned na první pokus. Hele, koukej. Dobrý. Aha. Takhle hezky pomalu. Je. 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 Jejda. Se docela divím, že tobě to taky... Je. Je. Počkej. Stůj tam. Víš, co uděláme? Ne. Já jsem chtěla tebe najet, tak nic. Škoda. Můžeš mi říct, jak se teďka dostanem? Můžeš jet? Jeď. Já si to s Makinou vyfotil hezky, protože je docela srandovní, jak jsme tam byli na sobě přilepený. Maki? No. Já dobrý, je to. Už jsem se lekla. Ale byl jsi na začátku, tak to by ti nevadilo, ne? No to teda jako nevím. Jo, pozor, to je jako taková lávka. Jo a jo. Ty se musíš překymácet na druhou stranu. Vidíš? Když má se ten ozuna tady. WTF? To je jak kdyby to, jak kdyby byl v tekutém písku. Dáš tady to, Maki? Jsi tam chtěla být dřív jak já, co? Ne, chtěla jsem to přejet, abych nespal. Co jsi říkala? Nespadla. A víš ty co?
Nechceš vyskočit doma a dojít to? Má to asi jo. A to nemusíš asi dělat celý, ale já se pokusím to udělat, jo. No jasný. Tak. A teď tam musím jim nějak dojet, tohle je trošičku jako těžký už, jako já nevím, jak to mám sakra udělat, rychle, to zvládneš. Pojď. Jedu. No vidíš. Jeď ale. Tak. Hele, dobrý. Zatím je to v pohodě. Tady je dobrý, že se dá podvádět. Dá nebo ne? No jasný, zatím jdu, zatím mě to nezabilo, uvidíme, až dojdu ke konci. A začím před tím koncem. No, že ho to udělalo předtím, že jak jsme točili tamto obíčko. Myslím si, že jo, no. Ne! Ty jsi umřel? Jo. Nechceš si taky dát kill, že bychom to ne, dělali ne, s oba ne, dva? Ne, nechci. A proč ne? Ne, a to už jsi byl ale na konci, bych řekla. Jako fakt? Podle mě jo. No to by ani neříkej. Kde jsi umřel? No, tam jakoby nahoře. No, tak podle mě tady jenom si jedeš dolů a seš... Ne, tamhle ještě jedeš. No to je ještě tamhle celkem dlouhý. No možná tak, dobře. Počkej, jak jsem mrtvá, jo? Dobře. Rozpadla jsem se a vypadám fakt divně. A kdy ne? No, tohle bylo fakt divný. Překlop se, dělej. Mně se to auto nechce překlopit. Teďka to beru takovou víc alternativní cestu, nebo víc takovou rychlovku. Chápu, rychlovku? Se? No jasný, jakože nepojedu tak pomalu. A dobře, já jim nechci říkat, a nikdo jezdil neustále, jakože byl na tom, že byl. Tady holka to na mě vyskočila, tak jsem jí napsal, ať jde pryč, protože se bojím, aby se to nebuglo. Přece jenom známe obíčka, kde prostě takhle, nebo vím, že třeba i v Mad City to bylo, že lidi tam třeba mi skákali na kapotu a pak se to auto úplně vyskočilo nahoru. Úplně to tady se zabugovalo, takže nechci to fakt jako už po třetí dělat znova zase. To doufám, lidi chápete. Ale už no, jsem... Já jsem přejela, já musím umřít. Ne. Už zase jsi to přejela. Ne, holčina mi tam vlezla a já jsem to přejela. Jo, tak to je ona. Dobrý, hele, já jsem nahoře. Mhm. Jak jsi říkala, mám počkat na tebe? Mohl bys. Tak, ježišmá, tak já se tady jako připravím hezky a počkáme na makinu. Ne! Já jsem spadl. Aha. Ale jsem zatím v cajku, protože můžu spadnout ještě dolů. Dobře. Jako, nemusím... A spadl si dobře? Když nepojedu tady po tomhle tom, tak bych to měl zvládnout. Pěkně. Takže makina to zvládla. Jo, jsem nahoře. Tak, sjeď dolů. Sedu. Hele. Ne. Počkej. Neříkej mi, že jsem zabugovaný. Co se děje? Koukám na tebe. Co se stalo? Počkej. Dobrý. Ale já jsem vyskočil. Ne, jdi zpátky do toho auta. Dokud se ti nespavne. A dobře, tak... A zkus to. Ha? No. Dobrý. Tak seď máky, pojď. Tada. Dobrý, tak teď musíme tady tudy, koukal jsem. Musíme projet jakoby tímhletím dřevěným rozborceným. Které se nám to půjde samozřejmě, dobrý. Pomalu. Dobrý, ne. Jo, jsem tam dál. A tady máme jak nějaký barely. Mhm. Těch se na 100% taky nesmíme dotknout, už to opět tak vidím. Jedu. Nemůžu, nejede to. Počkej. On to nechtěl... Jsem tam. On to fakt nechtělo jet, já jsem s tou zasekl, víš. Tak, teďko musíme tady nahoru. Počkej. Jeď, dobrý. Ne, ještě jeď. Maki, popostrž mě. Počkej, Maki se musí otočit, tady to jede fakt pomalu. Jeď, rozjeď to pořádně. To dáš. Jo, dík. Ne! To si děláš legraci. Počkej, ale co teď? No, to nevím. Jsem, to tak na to kašlu. Jsem nahoře. Ne. Co ne?
Jo, počkej, jde to. Tak já tam normálně doskáču takhle. Asi předpokládám, že musíme jít tady po tomhletom. Po tom potrubí. Ale to fakt já rádně nevím, jako kam nás to dostane. Já doufám, že nás to dostane do toho finiše, protože, hele, Ozuna se do finiše dostal, on před náma nebyl vůbec. O co, že tam doskákal? Skvělý, já jsem umřel. Jak to? Nevím, ten písek mě zabil. Lidičko, vidíte zároveň záznam od, mamky? Protože Makiena tam je a já nevím, co se tam bráně děje, takže já bych to rád jako viděl. No, ty to neuvidíš, ale víš to méně, že já tady na těch trubkách nemůžu zahýbat. Aha, to je na prd. Dala jsi to? Ne, počkej, ještě nevím, jsem skoro na konci těch trubek, ale oni kloužou. Ne, prosím, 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 ne, jsem dole. Tak já to říkáš šlem. Ne, počkej, já tam dojdu. Počkej, tak nedojdu, protože ležím, už sojím. Každopád to lidi, je reálně, jako já to nevím. Zvládnu. Nevím, kde je ten finish, evidentně je to teda fakt někde tady. Když tak můžete napsat do komentářů. A jo. Uvidíme, třeba najdeme nějaký další jeep obej zase nový. Do prčist, tak tam se fakt nedostanu. Takže uvidíme se, když tak příště a zatím čus. Čus.